Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase sociolog Petr Hampel a já ho tady vítám. Petře, přeji ti dobrý večer. Dobrý večer, ahoj Vladimíre. Tak prosím tě, ty jsi sociolog, zabýváš se lidským konáním. Taková rozšířenější otázka. Co říkáš na stav české společnosti v době probíhajících opatření v rámci nouzového stavu, já tomu říkám výjimečný stav. A druhá taková pototázka, co říkáš na to, co se děje za šaškárny s tím pře přepisováním historie koněvem záchodem na tom, představ si, že ten záchod z polystyrénu byl pojištěn Panem Davidem Černým na 3 miliony korun. Tak co na to? Na to je asi nějak obtížné reagovat, aniž by člověk byl nějaký hrubý. Nicméně já se pokusím se oprostit od všech emocí. Především bych řekl, že lidé obecně reagují vždycky podle toho, po je poptávka, jaké jsou podmínky. A jestliže tady je poptávka po tom, aby se někteří lidé chovali odporně a amorálně, No, tak dříve či později se někdo takový najde. V, deset milion, v milionové zemi to není tak obtížné. Ty jsi tady zmínil toho Davida Černého. Já připomínám, že to, co se teď stalo s, s tím Koněvem, to není nějaká novinka. David Černý je jeden z nejúspěšnějších a nejbohatších lidí v téhle zemi a dosáhl toho tím, že soustavně se dopouští podvodů, urážek. Všech možných amorálních jednání, když se podíváme na jeho životopis, no, možná tam najdeme nějaké jeden, dva objekty, které jsou nějak výtvarně zajímavé. A většinou to jsou takové naprosté paskvily, které jsou, jenom se stane vždycky slabým a tím že se prosadí, že někoho urazí, nebo že to nějaké zprosté, nebo něco takového. A tenhle ten člověk dostává jednak od české vlády, nějaké peníze, někdy dokonce i získá pod vodem a pak je se nemusí vracet. Dostává peníze i od různých těch nadnárodních korporací. To znamená, on přesně chytil to, počím poptávka mezi těmi novými vládci, chová se podle toho a co vzhledem ke stavu společnosti horšího, jsou dneska tady možná stovky nějakých mladých umělců, kteří vidí tomu Davidu Černému to jde, pojďme ho napodobovat. Protože ti, kdo se snaží, kdo opravdu se snaží vytvořit něco zajímavého, něco, co by třeba potěšilo lidské oko, tak ti na tom takhle dobře nejsou. Takže ta společnost se posouvá. Počítajme s tím, že po Davidovi Černém budou přicházet lidi, kteří na tom budou ještě hůři a budou dělat ještě horší věci. Pokud se ten trend neotočí, to znamená, pokud se nezačnou kupovat jiné věci, pokud třeba lidé ve státní správě, kteří platí za díla Davida Černého nebudou popohnání k zodpovědnosti, no tato jako bude pokračovat, to je jasné. Ano, jeho díla zaprvé na něj dali ostrou diplomatickou notu Bulharská republika, protože on Bulharsko na té mapě Evropské unie zohlednil tureckými záchody, což se teda Bulharu dotklo. A za druhé, on už začal v 90. roce tím přemalováním tanku na růžovo, na smíchově, t 23. a toho to viděl, že tenhle ten trend se zkrátka nosí, tak dělá tyhle ty hnusy, protože abych platil a díval se na veřejném prostranství Petře na sochu, která, nebo na, na plastiku, která představuje mapu České republiky a na tom stojí dva chlapy, nahatý chlapy, který na to močejí, No tak mi řekni, jakou tohle to má úroveň. No, nejen, aby se na to díval, ale ještě jako daňový poplatník za to zaplatíš nějaké naprosto nehorázné Já, peníze. No. Opravdu nehorázné. Jo, když to jsou miliony, to je, kolik let musí pracovat, řekněme, dělník, aby si vydělal tyhle ty peníze. A tady pan umělec prostě někam s dá pro prostě lejnu nebo něco podobného no. a, a dostane to za to od státní zprávy. Té. Ale je to, řekněme, dobré a viditelné svědectví o tom, Jakým způsobem současné elity fungují? Hmm, hmm, hmm. Ano, ona v podstatě, s, a vidíme to i na, tom, na té karanténě, na tom koronaviru, v podstatě nám společnost hrubne, vulgarit, vulgarizuje se a dostávají, dostávají slyšení lidé, kteří by v minulosti, a nemluvím už ani o Noblesní první republice, tak ty by byly v podstatě cílem všeobecného opovržení. Tak kam se tato společnost řídí? Petře, já jsem jako mladý chlap, mě bylo já nevím, nějakých 25, 28, v jednou na Silvestra slyšel pana Otakara Brouska, který jsem znal z nedělních chvílek poezie mm -hmm. a jinak z takových rolí důstojných. Na Silvestra vyprávět pohádku, která po, po princovi, který měl byl na perko a měl na zádech šroubek. Já se to avatuju, ano, pokračuje. A já, když on řekl tu poslední větu, já i tady můžu říct, že dneska to není to, a. tak on nad tím, tím svým dramatickým krásným hlasem nakonec řekl, princezna ho neposlechla a ten šroubek mu povolila. A princovi upadla prdel. No když tohle to řekl, tak já jsem byl z křesla dolů, protože pro mě to bylo takový šok. No a podívej se dneska, to je běžná, běžný výraz. A kdyby jenom tohle, kam spějeme? Já myslím, že to s tím panem Brouskem je výborný příklad. Protože to ukazuje, jak by to tak, když to řeknu, normálně ve zdravé společnosti mělo fungovat. Protože pan Brousek byl výborný umělec, to, co dělal, mělo perfektní úroveň, bylo to noblesní a jednou za život, nebo vždycky jednou čas od času, udělal nějaký vtipek, takové vybočení z toho. A všichni, a všichni barvili, že to je takové jako, jako drobné doplnění té jeho velké a důstojné práce. Ale ono to není tak, že David Černý by dělal nějaká krásná, povznášející díla a jednou, dvakrát za život udělal nějaké divné mino nebo... Uh, Nějakou, nějakého mučícího muže. On dělá jenom tyhle ty excesy. No právě. A já myslím, že tohle to dobře ukazuje. Ono v každé společnosti, pokud se nemá rozpadnout, tak musí existovat sociologové tomu říkají sociální kontrola, prostě takový systém, já bych řekl, drobných, větších i menších opatření, kterými si navzájem naznačujeme, tohle je nevhodné, toho už by si neměl dělat. A lidé, kteří to systematicky porušují, ti jsou taky jako nějak vyvrženi ze společnosti, méně a méně lidí se s nimi baví, takže je na ně tlak, aby, aby, toho nechali. A když to už zajde nejdál, tak potom samozřejmě nastupuje policie, zákon, soudy a tyhle ty všechny věci. A že se obávám, že to je něco, co se nám tady hroutí a místo té přirozené sociální kontroly, kdy si sami ty lidé mezi sebou tak nějak naznačují a ukazují, co je slušné a co je neslušné. Je tady ta umělá, kdy někdo v Bruselu, nějaký úředník řekne, tohle se může, tohle se nemůže a podle toho jsou lidé šikanováni. Ne podle něčeho přirozeného, ale podle něčeho, co je dáno tím byrokratickým aparátem. A jestli ještě můžu, myslím, že zrovna, že tady furt mluvím o tom Davidovi Černém, ono by se mohlo mluvit o komikolev, ale kdy zrovna nám tak přišel pod, pod jazyky. Že nejen, že ten člověk dělá ty obscení záležitosti, ale třeba v takovém slavném díle, které myslím, že jsme entropa, nebo tak nějak, ne. kdy naprosto zjevně, zjevně podvedl českou vládu, vzal si těch 11 milionů, udělal za to věc, která tomu naprosto neodpovídala, tak nejen, že ty peníze nemusel vracet, a nejen, že nešel před soud, což měl jít, protože to je normální ukradení 11 milionů, ale úplně normálně mu to prošlo, kdo se může dovolit ukrátit 11 milionů a nejít do vězení. To znamená, že ono nejenže nefunguje taková ta sociální kontrola v každodenním, v každodenním životě, ale žel se hroutí i celý ten systém justice. Je to pravda, a teďka ale, co kam spěje společnost, nebo co čeká společnost, kde se hroutí justice, kde se hroutí taková lidskost, slušnost, kde se hroutí kde se hroutí i v podstatě eh, policejní, policejní represivní složky, protože na takovéhle, na excesy se kouká přeřízravě, ale jestliže někdo tady řekne něco proti cikánům, tak, tak, je za to stíhán. Kam takováhle společnost může dospět? Co nás čeká, Petře, no. v budoucnosti? No jako je zcela jednoznačné, že nás čekají veliké změny. Ať chceme nebo nechceme, ať chtějí nebo nechtějí ti nahoře. A já neříkám, že to musí být změny dobré, ono je samozřejmě otázka, jaké scénáře se naplní. Ale rozhodně je jasné, že tenhle stav není udržitelný. A ono historicky, když to tak známe, že když se, když dojde k takové podobné situaci, v jaké je dnes naše společnost, tak je dobré si všimnout, že ta, ta dekadence nebo ta nákaza, nebo jak tomu budeme říkat, to, to morální hroucení, neprobíhá v celé společnosti stejně rychle a není stejně hluboké. Na jednu stranu tady máme ty pražské starosty, pražské umělce, uh, umělce z české televize a já nevím koho ještě, kteří jsou opravdu jednoznačně zasaženi nejhlouběji a kde vidíme i ty, jak bych řekl, morální rozklad, rozklad osobnosti, neschopnost spolu normálně mluvit a tak. A na druhém konci té pomyslné škály bychom měli lidi, kteří jsou spíše staršího věku, žít někde na venkově, nebo třeba občas mladší lidé, ale spíše starší, řekněme na 40, a žijou si tam svými životy a jsou, já bych řekl, jenom minimálně zasaženi tohletou dekadencí. A ono to řešení, tak jak ho ukazuje historie, nebo jak nás to učí dějiny, je vždycky takové poměrně jednoznačné. Že ti, kdo jsou málo zasaženi, musí získat větší vliv, musí se nějak dostat k moci a oni musí to společnost opravit, protože různý děvedové černí to opravdu neopraví. No, známe to z historie, protože měšťané, za, teďka se vracím do dob Rakouska Uherska, měšťané se styděli za český jazyk, protože ho považovali za jazyk služek a nádeníků, takže mluvili německy a ti opravdu, který chtěli být hoch, ty se říkalo, tady nahoře, tak tam komolili francouzštinu. A z venkova přišli potom ti písmáci, kteří tu češtinu zachraňovali. A dneska se tomu současná establishment, tak dneska se tomu vysmívají. Dneska to jako všechno, co je pro Čechy posvátné, tak to, tak to dehonestují. Myslíš si, Petře, prosím tě, že má česká společnost v téhle technické době se všemi vymoženostmi elektronickými komunikačními, má vůbec ještě šanci dostat se někam do, na úroveň, kdy prostitutka bude opovrhovaná, pornoharečka bude na kraji okraji společnosti a nebudou se z ní dělat celebrity, tak, jako se to dělá dneska. Já bych dokonce vládní řekl, že mnozí z těch, kdo jsou dneska v té záři reflektorů a jsou pro mladé lidi jako příklady, já bych řekl, kež by na tom byly jako nějaká prostitutka, která si to aspoň vydělá tím tělem a poskytuje nějaké asi kvalitní služby, když ji, když ji za to někdo platí. Já když dneska někdy vidím ty některé lidi, jak si sahají na ty, na ty státní miliony v rámci těch neziskovek, co všechno tady působí, kež by na tom byly jako ty prostitutky ale samozřejmě prostitutka nemá být prestižní zaměstnání a doufám, že nikdy nebude. Myslím, že je jasné, že to, co přijde, nebo že se musí vrátit něco lepšího, než je teď, ve smyslu, že to bude takové jasnější, morálnější, národnější. A to nejen proto, že my to chceme, ale ono je dobré si také všimnout toho, že ten systém, jak je nastaven teď, že je naprosto zoufavé nestabilní. Ono to není tak, že by ti různí Šimonové Pánkové a Davidové Černí a Drahošové a nevím, jak se jmenují tyhle ty různé pražské celebrity, že by tihle lidé dokázali sestavit nějaký stabilní režim, ve kterém by dlouhodobě udržovali moc, udržovali by nějaký svůj vlastní kulturní rámec, udržovali by nějakou svoji představu o světě. Ono i pro ně je to v pohybu. Jeden rok přijde Gréta, další rok přijde něco jiného, jeden rok je sedm pohlaví, další rok dvanáct pohlaví, potom třicet pohlaví. Ono je to neustále v pohybu. Jakmile jak, jak se jedna věc schválí, už tam někdo říká, že to není dost radikální, už tam rvá něco dalšího, ještě ani nesun dali koněva a už mají sochu, v kom... už mají sochu kde to je v řeporích, sochu SSáků ještě nedodělají sochu SSáků, už budou mít sochu nějakého hrdiny s osvětěmi, který tam statečně nasrkal, že židy do nových komor. A než budou mít, to budou mít další a další věc, ti lidé nejsou schopni zastavit. Proto, proto a já to je jeden z důvodů, proč já jsem celkem optimistický, vidím, že oni nedokáží vytvořit stabilní systém moci. Ale oni dokáží každého, kdo se každého, kdo se o ten stabilní systém moci který by nebyl jenom na bázi odírání mas, tak oni každého budou dehonestovat, protože mají v rukách peníze, mají v rukách média a každého budou dehonestovat tak, aby se té moci uchopit nemohl. A přitom sami na to sílu nemají. Já to, ty jsi optimista, já se snažím být realistou, já to vidím jako dlouhodobý pad. Všeho do času, Vladimíre. Uh, opravdu jsem přesvědčený, že to přijde rychleji a já za těch posledních, řekněme, 7-10 let, jak tu společnost, tak se pozoru v tom smyslu, že i zveřejňují nějaké analýzy a prognózy, tak si všímám toho, že během těchto let všechno se děje rychleji, než já předpokládám. A než předpokládají jiné lidé, jiní lidé, kteří o tom píší. Mm -hmm. A když si já možná připomenu takovou tu filmovou hlášku, dávám Bolševikovi rok nebo dva a ono před tím Bolševikem ještě tehdy bylo 20 let nebo kolik života. A že teda my bychom mohli mít pocit, že jsme taky v téhle situaci. Ale já bych řekl, ten bolševický režim ani v těch svých nejhorších a nejdemednějších fázích, nebo nejhloupějších fázích, Nedosáhl tak hluboké dekadence jako ten současný režim. Když si vezmeme toho, jakéž, jak, jak mluvil na tom červeném hrádku a všichni jsme se mu smáli, a měli jsme pocit, že to je prostě nějaký extrémně hloupý a nevzdělaný člověk, nějaký oprůpitomeček, no teď on mluvil lépe než mluví ty dnešní filmové hvězdy a než ty dnešní řečníci, tak se to za ty roky posunulo. Takže nevěřme tomu, že by tahle ta elita dokázala udržet příliš dlouho. Já to vidím i ve snaze, jak se otáčí historie a jak se ohýbá, teda historie, a otáčí se všechno na druhé. Ono platí už hrozně moc dlouho, že dějiny píší vítězové, ale oni nic nevyhráli. Mě, tedy, mě vadilo na minulém režimu, že potlačoval. Že potlačoval druhou stranu, tedy západ, i když se na tom podílel, na tom osvobození, mluvím o tom osvobození, ale teď se popírají ty výsledky druhé světové války tím, že dokonce nějaká Evropská unie, který ne, která k tomu se ještě dostáváme, není ani státem, tak ona dokonce jako původce druhé světové války označí stejně Sovětský svaz jako hitarovo Německo a jako důvod uvede Pakt Molotov-Ribbentrop. No co na tohle to řekneš, Petře? Tak tady je samozřejmě spousta věcí, co by se k tomu dala říct. Skutečně se zdá, že tý později to dospěje do toho výkladu dějin, že se bude říkat, že, že v Berlíně, jak tam měl Hitler ten svůj bunkr, takže Hitler tam bránili rusové a číňani a že je státečně dobývali společně američané a Němci. Hmm. Nebo, že američané a Němci se společně vyhodili v Normandii, přičemž, tu Evro... přičemž že na té nacistické straně, že byly rusové a číňané. A opravdu myslím, že ta další generace mladých lidí, že byla schopná to zkousnout bez toho, že by si příliš ptali. Uh. Nicméně, ty jsi řekl tady takovou dle mého soudu velice zajímavou poznámku. O tom, že dějiny píší vítězové. A ono se to dá otočit. Protože to nám také ukazuje, že ten, kdo píše dějiny, ten je vítěz. A jestliže najednou dnes ty dějiny začínají psát úplně jiní lidé, začínají, začínají je psát ti, kdo se hlásí k těm SSÁkům hmm. a k tomu vlastně v podstatě k tomu nacistickému projektu německému, no tak potom to také znamená, že oni jsou reálně ti vítězové. Že oni dokázali po těch desítkách let svými korupčními praktikami zvrátit to, co bylo vybojováno do roku 45 a snaží se zase obnovit to, co chtěl v nějaké formě Adolf Hitler. I když zatím ještě o tom Adolfu Hitlerovi nemluví tak otevřeně, ale to může být otázka času. To bude otázka času, přesně tak. Vem si malský nějaký diplomat, vyslanec, prohlásil podle mého soudu pravdu, že to, co se nepodařilo Adolfu Hitlerovi, tedy ovládnout celou Evropu, tak se podařilo Angele Merklové díky Evropské unii a na Maltě to no, vyhodili ho okamžitě, musel skončit. Takže Petře, co to je za společnost, kde se lžitleská, kde se lež adoruje a zapravdu se trestá a vyhazuje a bude se i zavírat? Co to je za společnost? Je to společnost hodně podobná tomu, třeba, co bylo ve Francii v 18. století v předvečer francouzské revoluce, kdy tam vládla taková ta totálně skorumpovaná, degenerovaná švechta, která už v podstatě jenom čekala na nějaký dáv, aby tam zaútočil na jednu pevnost, aby se to celé rozpadlo a sama už Francii nedokázala přinést vůbec nic. V takovém podobném historickém okamžiku stojíme. Jenomže tam aspoň měli v té Francii, měli, nebo v té Paříži, měli Bastilu, i když tam byly jenom tři vězňové a v podstatě se nedobývala, to oni otevřeli, ale my tady žádnou tu Bastilu v Evropě už teďka nemáme. Co bychom měli dobývat? Co by mělo být tím? Já to beru jako obrazně. Ta Bastila byla spouštěcím mechanismem. Jo? A my tady takový spouštěcí mechanismus v té Evropě k tomu, abychom se zvedli, nemáme. A jestli se tady objevuje, tak je tím establishmentem, který ovládá jak finanční toky, tak přes neziskovky a přes všechno, tak velkou část mass médií, tak to zadupe v zárodku. Buď trpělivý, Vladimíre. Opravdu mně se zdá, že můžeme na řadě ukazatelů vidět, že se jim to postupně rozpadá. A i když ne tak rychle, jak bychom chtěli, tak ten systém slábne, objevuje se tam více a více jeho vnitřních problémů. Ono je dobré to, tu současnou moc, jak mediální, tak finanční, porovnat s tím, kolik moci měli před pěti, sedmi lety. A vidíme, že i když od té doby utratili opravdu miliardy, tady v České republice získali nová velká média, stačí nebo třeba vzretí seznamu, nebo teď v poslední době televize Prima, hmm. tak pořád to nestačí, pořád nedokážou tu opozici potlačit, důvěra v ten systém klesá, finanční výsledky toho systému klesají, uh, objevuje se více a více vnitřních sporů mezi příslušníky té elity. Uh, ono je možná otázka času, kdy na Černého zaútočí nějaký stejně vypečený umělec, protože mu bude závidět jeho peníze. A uh, prostě ten systém se opravdu sype ale nebude to za týden, to je jasné. Hmm. Ale buďme trpěliví, ono, kdybychom někdy žili v roce 1870, tak by taky možná, teda 1770, 1780, tak by nikdo nevěděl, že za nějakých 80 Prostou. let se to celé zhroutí. Hmm. A ty jsi tady mluvil o té Bastile. Já myslím, že tam nešlo o tu jednu konkrétní pevnost. Stejně jako při bolševické revoluci v Rusku nešlo o ten jeden konkrétní zimní palác. Oni kdyby ho neobsadili, tak by se asi nic nestalo. Stejně myslím, že ho hlídali jenom nějaké tužím, že studentky nějaké kadetní školy. No, ale ale, tam, jde, o, ale tam... jde o to, že to ukazuje, že ten systém není schopen něco vystavit na svou obranu. Jo, pak opravdu stačí kdokoliv jakákoliv parta a, a ten systém se sebe. Těch part tady bylo několik. Podívej se jenom, jak se o to snaží někteří politici už deset let a jsou umlčováni. Posledním takovým zářným příkladem vzali do české televize pana Zaora, já to neviděl, já jenom říkám to, co jsem, co jsem, o tom četl a co jste mi vy, vážení posluchači, poslali mailem. Jinak já na, na televizi nekoukám. Ale tam pozvali Nějaká si redaktorka, kterou nad jejíž výkonem se úplně lidé zhrnu hrozili. Za orálka poslali tam Filipa, já nevím, ještě někoho, a Okamoru. O a Okamura se tam dokonce prý musel ohradit, protože nedostával vůbec příležitost, s tím, že si ho tam posadili jako stafář. Tak jak můžeme něco prosadit, nebo jak se můžou ti? Lidé, kteří usilují o obnovu, o, o lepší, lepší systém, prosadit, když jsou umlčováni, když jim není vdávan prostor. A dnes, kdo není slyšet, jako by nebyl. Zase to zopakuju, nespěchejme. To, že dneska jsou schopni fakticky SPD a já bych řekl případně další nějaké opoziční skupiny úplně vytlačit z veřejného prostoru, z toho nevyplývá, že za dva roky budou mít tu stejnou schopnost. Nebo za čtyři roky. Uh, jo, to, že dneska s tím Tomě Okamorovou opravdu jednají velice hnusně a neférově, to neznamená, že, že budou mít chuť už na pořád to ano, ale že toho budou časem schopni. To, že dneska bezpečně ovládají českou televizi, to za dva, tři roky může být také někde úplně jinde. Uh, opravdu jako nečekajíme, že ta současná situace bude beze změny pokračovat. Ten systém je velice nestabilní a bude nastavení nadále. Tak teďka bych přišel k tomu, protože my jsme součástí Evropské unie a říkalo se, že při vypuknutí té pandemie toho koronaviru COVID-19, takže se ukázal na naprosto naprostá neschopnost akce nebo nějakého racionálního chování a jednání Evropské unie. Evropská unie zkrátka Celá její administrativa, celý její aparát totálně sehnal, se z, z, selhal. Všechno to museli dělat a dělali národní státy. Ty státy, který nenávidí, jak Uršula von der Leyen, tak především Franz Timmermans a další tyhle ty figurky. Čekalo se, že to Evropskou unii rozkolísá ten koronavir a ta její neschopnost a ejhle, Evropská unie nám, tak jak jsem to očekával, najednou přitvrzuje. A přitvrzuje takže fest. Co říkáš tomu, že v Německu přijali nebo vyšel zákon, jestli je platný nebo připravovaný, nevím, ale že ten, kdo bude třeba pálit vlajku Evropské unie, tak se dopouští hanobení symbolů s vězením na tři léta na tvrdo. Ale já neznám žádný stát Evropská unie. Není ani registrován v, jako, v, v, OSN jako stát. Tudíž nemůže mít žádný státní symbol, které by se mohly hanovit. Petře, co ty na to říkáš? Samozřejmě, že ten návrh, tak jak je teď napsán, je to, já bych řekl, nejen ničemnost, ale že to je ukázka toho, že to, co nastupuje, nebo to, co se spíše více a více rozvíjí, co už drží všechny pozice, je klasické totalitní hnutí, v řadě ohledů je tvrdší diktatura než to, co jsme tady měli ty poslední roky před listopadem 89. Ukazuje se také, že se to neustále stupňuje, každý rok je to tvrdší, každý rok horší vyhrůžky, každý rok se trestá něco, co se předtím netrestalo. V tomhle je docela zajímavé si všimnout, že dynamika toho současného režimu je opačná, než byla dynamika komunistického. Jo, když si vezmeme komunistický režim, v podstatě řekněme od roku 1950 nebo 1953, tak každé dva, tři roky ten režim byl takový o maličku uvolněnější než předtím. Ne hmm. o moc, ale postupně se vlastně pořád uvolňoval. Ten současný režim, ten, ten má opačnou dynamiku. Pořád přitvrzuje. Každé dva, tři roky je to horší než to bylo předtím. A ono to se týká i v té životní úrovně. Za těch komunistů, ano, většinou nebyla vysoká, ale postupně se zlepšovala. Zatímco teď klesá, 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 klesá. To znamená, ten systém opravdu má tendenci se zhoršovat ve všech svých parametrech a zdá se, že bez ohledu na to, kdo je zrovna u moci, který předseda vlády nebo která premiérka nebo něco takového. Takže tohle je jasný, jasný takový průvodní znak toho, co se děje. Ale já upozorním ještě na druhou událost, která by nám neměla utéct. A sice přibližně před deseti dny německý ústavní soud vynesl rozsudek o tom kvantitativním uvolňování, kde v podstatě rozbil ten celý finanční rámec nebo finanční plány, se kterým počítal vedení Evropské unie. A teď tady máme najednou, že ty elitářské skupiny jsou rozhádané, nikdo neví, co se bude dít dál, česká média o tom radši nepíší, protože ještě nevědí, kdo je ten mocný, koho mají chválit, takže radši dělají jako že nic. Myslím, že v osobních životech, že osobně ti lidé asi budou docela nervózní. A najednou, jak premiérka Merklová, tak Ursula von Leyen jsou v situaci, ze které mohou jenom velmi obtížně vycouvat. A tady vidíme oba ty trendy. Na jednu stranu ten systém je brutálnější a brutálnější, na druhou stranu ten systém má tendenci k vlastní seberestrukci. Ano, no to ještě není u konce, ale ten, ten německý ústavní soud rozhodl jenom, že to je to, to je přijatý, to, co jim nadiktovala Evropská komise právě pod taktovkou Urušulich von der Leino, tak že to nebylo schváleno vládou ani poslaneckou sněmovnou, teda Bundestagem. A každopádně to byl velice významný počin. My jsme se o tom bavili se Zděnkem Chytrou. A do dneška nevím, zatím jsem nikde se nedočetl a nedozvěděl, jak se k tomu postaví Uršula a hlavně Angela Merklová. Protože Evropský, ten německý ústavní soud dal v Evropě jasný precedens. Neuznávejme nadřazenost evropských zákonů nad našimi národními zákony a ústavními zákony. Jasný precedens. Myslíš si, že se toho náš ústavní soud, který já pro něj mám jenom slova pohrání a odsudku, že se toho chytne a že byste trošičku začal dělat to, kvůli čemu byl zřízen. Já bych řekl, Vladimíre, že současný ústavní soud České republiky v celé své hanebnosti, protože jinak se ty jeho rozsudky nedají nazvat, funguje tak, že v podstatě čeká, kdo se ukáže jako nejmocnější a tomu dá zapravdu. Takže věřím, že i, so, že i soudci ústavního soudu jsou v tuto chvíli zmateni, protože nevědí, jestli, mají dávat, jestli se mají klanět před Bruselem, nebo jestli se mají klanět před Berlínem. Hmm. Nedá, jo, na zákony oni stejně kašlou. Ještě nedávno to bylo jasné, bylo to jedno, teď je to možná každé jinak. A ani pro Berlín, ani pro Brusel nebude snadné z toho sporu vycovat. Takže je představitelné, že jestli by to takhle šlo dál že začnou i třeba ten barvinský soud napodobovat. Ale opravdu si myslím, že to nebude, dokud tam zůstane současné složení, že to nebude dáno nějakou mravní integritou těch soudců nebo jejich úctou k zákonům. Bude to dáno výhradně tím, že ti tí lidé se tak jako koukají, jaký rozsudek se od nich čeká a co je podstatné z hlediska jejich kariéry, až skončí v roli ústavních soudců a podle toho rozhodují. Samozřejmě protože tam se rozhoduje podle politického zadání. To je naprosto... Je to tak, ano. Já jsem se, dostal jsem materiál včera, mi volal posluchač Mirex z Felbergu z Německa, že hovořil v rámci své působnosti tam se bankéři, významnými bankéři Německa. A Dneska mi poslal k materiály, Petře a já. Tam byla jedna zajíma, zajímavá věc. Po odchodu z Evropské unie Velké Británie je tady pouze Německo jako hlavní a jediný šéf Evropské unie. Protože se to řídí všechno podle Německa. Mm -hmm. Ale díky tomu propadu nebo zásluhou toho propadu ekonomiky kvůli koronaviru, kvůli té pandemii, tak Německo nebude schopné utáhnout to všechno finančně a tak se bude snažit odrbat ty vedlejší členské státy. Protože Evropská unie, Evropská komise hlavně ne, nesnížila svůj rozpočet po odchodu velkého přispívatele Velké Británie, to byl velký přispívatel, ani o, o euro. Ale budou mít méně peněz a teď to chtějí vyrvat. Domníváš se, že i toto by mohlo rozkolísat tu důvěryhodnost členských států Evropské unie, ta Evropská komise a její činy v tomto smyslu, tedy ekonomickém? Jednoznačně ano. Já když jsem před chvílí mluvil o tom, že ten systém je méně a méně stabilní, a že můžeme čekat jeho postupné hroucení, tak jsem tím měl na mysli mimo jiné právě tyhle ty finanční záležitosti. Protože ono je dobré si všimnout, že před nějakými dvěma pěti, nakonec možná ještě před rokem, to bylo tak, že prostě lidé dole platili a byli otíráni. Taková ta vrstva těch bankéřů, aktivistů, profesionálních politiků a všech ostatních, ta si za jejich peníze dobře užívala. Ten, ty rozdíly se zvětšovaly. Ale pořád ještě ti dole mohli jak však přežít, ale zdá se, že tahle situace už v tuto chvíli není, že v tuto chvíli už i ta vrstva nahoře je rozdělená do více skupin a bojují spolu o ty zmenšující se peníze. A ať to dopadne jakoliv, tak pro jednu část té dosávatní elity to bude v zásadě zničující. Buď to pro německé bankéře, nebo pro italské politiky, nebo možná pro nějaké neziskovkáře, nebo ještě pro někoho jiného. Hmm. Což je v zásadě pozitivní vývoj. Ano, v zásadě to je pozitivní vývoj, ovšem s negativním dopadem, teď mluvím o českých lidech, na, na české obyvatelstvo, protože eh, nedávno jsem četl takový článek, kde se uvádělo: Konečně se eh, předpoklad NVO naplnil. Střední třída schudla. Nebo spodnikatelé živnostníci. Ale máme tady, Petře, čím dál tím víc lidí, kteří s zásluhou toho koronaviru a toho, že neměli příjem, tak dneska oni už jsou ne na hraně finančních možností, ale za hranou a musí přežívat jenom díky tomu, že se zadlužují. Dokud si půjčí od rodiny, tak je to v pořádku. Ale pokud ty rodiny nemají peníze, tak jim nezbývá, banka jim samozřejmě nepůjčí, nemají nic na, na, na záruku, tak jim nezbývají nic než šmejdovské podvodné homecredity a podobné tyhle, ty, tyhle ty pofiderní instituce, které ty lidi dokáží odrbat na tři generace dozadu, tedy dopředu. Tak jak vidíš ty stav té české společnosti, co se týče těch lidí, kteří jsou na tom nejhůře? Jak oni můžou z tohoto marazmu se dostat nahoru? Je to extrémně těžké a já rozhodně nechci říkat, jako že to je něco, na čím by se mohl mávnout rukou. Ono každý, kdybychom to o tom mohli mluvit, tak každý z těch osudů je jedinečný a zjistíme, že třeba v některých případech si na to ten člověk trošku může sám, ale většinou to jsou opravdu vnější okolnosti a v tom systému ti vede na to naprosto děsivě doplácejí, je to horší a horší. Můžeme počítat s tím, že i třeba se bude zvyšovat počet bezdomovců a podobně. Co se týče nějaké strategie proti tomu, já jenom upozorním na strategii, která se v poslední době, ona už je takových jako 4-5 let, už je tak znát, ale teď se mi zdá, že se, ob, se objevuje masivně. A sice, že lidé mají větší zájem o život na venkově, začínají si spíš něco pěstovat, co dřív nedělali, otvírají se znovu třeba takové drobné chovy králíků, že někdo už je roky nepěstoval, se znovu pěstuje, sází si spíš lidé svoje věci, přibývá soused takových vzájemných sousedských výpomocí, to znamená, spousta lidí se učí si změnit život tak, aby nebyli závislí na tom systému státu bankách plně, ale aby alespoň trošku svých potřeb mohli si nějak zabezpečit sami já myslím, že v tuto chvíli je to ta nejnadějnější cesta a každý, kdo má možnost jít tímhle směrem, tak každému bych to doporučil. Další věc, která mě tady zaujala a rozčilila, právě tito lidé, kteří se dostali do toho finančního dna záslou koronaviru, tak ti lidé čekali na pomoc od státu. Premiér Babiš vykřikoval, že dostane do ekonomiky právě pro ty lidi bilion korun. Pokud víme, tak se to zvýšil ten dluh na 300 miliard. Ale pak tady máme druhou skupinu lidí, kteří za normálního, normálních předpandemických okolností, to jsou ti umělci šeliací, tak si jezdili na exotické dovolené, tady na Sejšeli a co pak to už ani ne, ale ještě někam dál, na Bali a já nevím kam. A honem se s tím chlubili na sociálních sítích aniž by si vytvořili, tak jak to říkali moje prarodiče, pamatuj na stolička příhodu a dej si něco bokem. A teďka chtějí tito lidé 4 miliardy korun od státu na ušlý zisk zásluhou té karantény a toho opatření v nouzovém stavu. Jak se na tyto lidi dívá? Uh, takhle, oni pravděpodobně si nějaké peníze stranou nechali, a asi by dokázali teď nějakou dobu žít tak, že by třeba každý měsíc měli běžný dělnický plat. Tam je ještě druhý problém v tom, že ti lidé pokladají sami sebe za tak úžasné a vznešené a dokonalé, že oni přece nemůžou žít na stejné úrovni jako nějaký dělník nebo prodavačka nebo zdravotní sestra nebo řidič nebo nějaké jiné obyčejné povolání. Když se říkal to číslo 4,5 miliardy, já jsem si to vydělil počtem těch lidí, o které má být postaráno. Říkal jsem si, že to je na tři měsíce a vyšlo mi, že to vychází 70 tisíc korun na osobu a měsíc. To znamená, že ta domácnost se jsou dva herci, požiluje teď od státu 140 tisíc korun. Hmm, hmm, hmm. Samozřejmě, že je to úplně děsivě nemravné a co ještě horšího, ti lidé se navzájem dokážou ubezpečit jeden druhého, že to je vlastně v pořádku a že na to mají právo a že ti, kdo by jim to snad chtěli upírat v těch 140 tisíc měsíčně, že to jsou nějací vojti zemana a zakomplexovaní lidé a burání a ruští agenti a, a já nevím, co všechno. Samozřejmě, že pokud na to vláda přistoupí a ty peníze jim dá, tak je to hluboce nemravné a odporné. Nicméně, jak vidím současnou vládu a vím, jak je jednání, jak jednala za poslední roky, tak se bojím, že ona nedokáže moc odolávat tlaku, a když se objeví pár novinových článků, které se ti lidé umí snadno zařídit, takže nakonec jim ty peníze dá, nebo aspoň většinu z nich. To je smutné, ale je to tak. Ale vláda nemá žádné vlastní peníze. Vláda má jenom peníze, které vyrve z kapes daňových poplatníků. Takže správně by mělo říkat, jestliže ty peníze jim vláda dá, tak tím okrade o ty peníze da všechny daňové poplatníky. A já ještě nejhorší to, že mnoho z těchto celebrit má své firmičky, protože oni jedou na firmy nějak, ano. tak mají v daňových rájích, aby tady nemuseli tomu, tomu zlému socialistickému státu, jak oni říkají, postkomunistickému, dávat peníze tvrdě podle nich vydělané takže to ulejvají někde v daňových rájích, tam se platí minimum, ale teď volají s nataženýma rukama. Státe, dej, dej. Stát má peníze jenom nás, daňových poplatníků. Myslí si, že ty daňoví poplatníci se konečně někdy namíchnou na tyhle ty lidi? No, já myslím, že oni už jsou namíchnutí dost, ale ona jedna věc být namíchnutý. Druhý věc, druhá věc je jestli se to může přetavit v něco, co by byla skutečná změna. A myslím, že v tuto chvíli ten koncenzus takový, že i když lidé jsou naštvaní, takže nemají pocit, že by to bylo zralé na následnou revoluci, která by právě přinesla tolik zla a tolik různých prostě krvavých a, a jiných věcí, že, že, to nikdo nechce. Takže nakonec si to ti lidé radši nechají líbit se skřípením zubů, jako tady s a zubymi dva na svobodném rádiu, tak budou skřípat v oplatníci. Já v téhle souvislosti ještě upozorním, ráno se poslouchal paní docensku Švihlíkovou a ona tam, ona v tom svém rozboru dobře ukazovala, že v České republice to funguje tak, že čím je člověk chudší, čím má menší příjem, tím platí vyšší daně. Že tady máme regresivní daňový systém, jako možná jedna z mála zemí na světě. To znamená, že chudí platí vysoké procento ze svého příjmu, bohatí platí maličké procento ze svého příjmu. To znamená, že na to, aby ty celebrity mohly mít ty svoje 100 tisícové platy, na to se musí složit ti lidé, co nesou domů těch 15, 17, 20 tisíc nejvíc. To je, tím je to ještě takové smutnější. Ano, to je právě to je smutné, o tom, o té regresivní dani. Eh, podívej se, tady bylo na několikrát ve sněmovně navrhovaná změna ústavního zákona o změně daní a to tak, aby z takzvané rovné daně, ona není, ale z takzvané rovné daně, aby se udělala tak, jako to má většina států Evropské unie, daň progresivní. Ale byly tam, eh, byly tam i Hlasy vládnoucího ano, které tyto návrhy vždycky smetly z povrchu zemského. A přesto tam pořád jsou ty preference. Tak to mě vysvětlí. Tak mně se to zdá docela jednoznačné. Současná vláda má preference prostě proto, že když se lidé podívají, jaká je ta opozice a kdo by se tam mohl dostat místo té vlády, a když si představí, že by byla vláda, ODS, KDU, ČSL, Piráti, Stán. Ne. No tak... Radši ne. Radši ne. V tomhle smyslu má pan Babiš nesmírně snadnou pozici. Hmm. Ano, tady není ta, ta opozice, výma teda, výma eh, SPD a tam má 19 poslanců, eh, protože se k ním přidal jenom nebo 20, se k ním přidal do poslaneckého klubu Jaroslav Foldina. A jsou tam, myslím, jsou tam, myslím, dva nebo tři členové trikolory ve sněmovně, Myslím, že jenom dva. Tak taky. To je, to je taky Ať už dva nebo tři, tak to pořád je není. Je to zanedbatelná síla. A ano. ta druhostatní opozice, no, chraň pámbů zemi českou před tím, aby se znova dostal k moci KDU, ČSL, TOP 09 nebo ODS. A když už jsme zmínil ODS, má vůbec ODS právo ucházet se o volické hlasy, když mají v čele... Takového člověka, který ani neumí bouchnout do stolu a neumí si udělat pořádek ve své vlastní straně, to je jedna věc, mám na mysli toho řeporýce uh, novotného, mm -hmm. a na druhou stranu, on tady jasně říká, až já budu premiérem. Uh, to jsou protichudné postoje. Jak ty vnímáš uh, ten postoj pre, předsedy ODS Petra Fialy? k tomu novotnému. On se s ním rád fotí, on říká, že jsou kamarádi. Tomu nevadí ta retorika? Já si myslím, že mu nevadí. Kdyby mu to vadilo, tak by se asi choval jinak. Tam bychom slyšeli na veřejnosti, ale spodně nějakou poznámku v tom smyslu, že tedy sice Petra Novot, Pavla Novotného odporuje, ale že to jeho vyjadřování že je přehnané nebo něco způsob. Ani to pan Fiala nikdy neřekl. Takže je, do, je dobré se se podívat na to, co vlastně ty dva je spojuje. A určitě mimo jiné je to také obdiv k německým spolkům, obdiv k těm jednotkám SS, a, vazba a. na Německo. To se zdá, že v tuto chvíli je ten hlavní zájem, který spojuje to nové vedení ODS. A jestli mají právo se ucházet, no já myslím, že tohle musí rozhodnout voliči. Já bych je nevolil ani za nic, ale o tom je demokracie, že někdo jiný je volit může. Mm -hmm. uh, PC pan Novotný, Pavel Novotný, prohlásil, že by měla ministerský před, teda minister zahraničních věcí Ruské federace Lavrov vysert, že kdyby on by ukázal, kdyby mohl. A nic se neděje. Na druhou stranu dva chlapíci namalovali na dvou hlavních příjezdových cestách z Čech na Moravu hranice Čech a Moravy. A já jsem se dnes dočetl, že jsou vypátraní a že jim hrozí až dva roky vězení, protože silnicím České republiky podniku způsobili tím, že to tam namalovali škodu 7000 tisíc korun. Nezdá se ti to, že se zase měří dvěma metry? To je první otázka a druhá, které se potom dostanu ještě. Vladimíre, buďme optimističtí, a doufejme, že, že, se to nestane, že zrovna u těch dvou to skončí nějakou blokovou pokutou nebo správnými řízením hmm. na úřadě, že zaplatí 300 korun pokuty a případně uhradí tu škodu, což by asi bylo férové. Já, si, já pořád doufám, že, že, to nepůjde do těch, do, do těch dvou vězení. No, Takže podívejme, bych to před, předjímat. Podívejme na pana Smetanu s ty kadilkama nakonec. Ale druhá důležitější otázka. Já jsem se setkal s té diskuzi s názory, který to úplně odsuzovali, protože říkali zase další, další, trhání České republiky na samostatnou Moravu. Já to tak nevidím, ale faktem je, že Morava byla vždycky samozprávným celkem. Markrabství moravské měla vlastního vládce, ať to byl Još, ať to byl kdokoliv, Karel IV., než se stal králem českým, tak byl Mark Rabitem Moravským. Jak ty se díváš na to, že Moravě byla upřena tato samostatnost v rámci České republiky? A to nemyslím nějakou federativní nebo konfederativní, ne unitární, ale že měly být ty územní celky rozděleny podle historických skutečností na Moravu, Slezsko a Čechy. Jak ty se díváš na tenhle problém, který se už delší dobu na Moravě probírá? Já jezdím na Moravu poměrně často přednášet. Když zrovna není epidemie, tak jsem tak třikrát měsíčně na Moravě, někdy častěji, v různých oblastech. Takže uh, mám tam ty besedy, pak často jsem ještě na pivu s lidmi, někdy tam přespávám. Takže si myslím, že mám takovou představu o tom, jak vypadá převládající smýšlení v různých moravských regionech. A zdá se mi, že uh, není tam vnímáno, že by náprava téhle té historické křivdy měla být nějakou prioritou. Že ti lidé se na to dívají velice prakticky a že takové to moravské hnutí za samosprávu nebo samosatnost, hmm. nebo co to je, že je velice úzké a že právě proto, že ti lidé vědí, že nemají příliš podpory u svých spoluobčanů ve svých městečcích a městech, že doufají, že nějak z Prahy uh, se, se, to zařídí, vyhlásí se nějaká samozpráva a podobně. Ale já bych upozornil na to, že z principu vždycky by to mělo být tak, že jakákoliv místní samostatnost nebo uh, místní samozpráva nebo cokoliv jiného by měla být budována z dola. Nikdy ne tak, že to někdo nařídí, ale tak, že to chtějí ti lidé. To znamená, pokud je tam potom hlad, možná, že já to vidím špatně, opravdu moravané mají pocit, že by se s tím něco mělo dělat, Potom nech se začne tím, že moravské kraje spolupracují, nech spolupracují úžeji, než spolupracují všechny ostatní kraje a může to postupně dojít až k tomu, že ty kraje vytvoří nějaký společný celek, který pak bude i třeba kodifikován do ústavy. Ale ať to vznikne z dola. Nedělejme zase nějakou další věc, která se rozhodne v Praze a která se pak jenom takhle prostě prosadí, protože to bylo historicky. Takhle, abych se ti přiznal, tak já, protože mám rád historii, tak já to cítím. A protože mám pro přes mého dědu, který byl Moravák, krví i tělem i duší, tak mám k té Moravě vztah a domnívám se, že by si zasloužila mít země české, moravské markrabství a země sleská. Já bych v tom neviděl nic jiného s jedním rozdílem, nesmělo by se jednat o federální nebo konfederální uspořádání. Aby to bylo pouze jenom jako geografické, ale aby si potom nehráli finančně Čechy sami, Slezko sami, Morava sama, to by pro ten stát bylo opravdu zničující, nemyslíš? Takové, Vladimíre, já sám jsem od narození prakticky Pražák, takže já tohle cítění takové nemám. Ale rozhodně bych nechtěl nikomu, ani Moravanům, něco takového upírat. Ale říkám, jestli to chtějí, nechci, to odpracují. To znamená, nic nebrání hejtmanovi z Vínského kraje, aby zajel za hejtmanem Olmouckého kraje, aby společně se dohodli s hejtmanem Jihomoravského kraje, aby něco udělali, ať to vzniká ze spoda. Ať to nevzniká tak, že se to rozhodne u nás. Jasně, Aby to, protože všechno se vzniká v Praze a ten pragocentrismus je vnímán velice. ano, velice ano přesně no. tak. Když to budou ty moravské kraje chtít, když si to dojednají, tak určitě jim v tom nikdo nebude bránit. No, no, určitě nevím, ale doufám, že nebude. Douf, já taky doufám, že ne. A měli by, to je dobrá, dobrá rada, měli by si to vzít, měli by si to vzít za, řekněme, na paškál, aby se o tom přemýšlelo. Ano. <coughs> Pardon, Petře, prosím, poslední otázka před přestávkou. Jak ty, v současné době vidíš vývoj a stav společnosti po koronaviru. Myslíš si, že se to vrátí do stejné, stejné situace, jako to bylo předtím? Já bych, řekl, já bych řekl takhle. Ono, když chceme nějak posoudit stav společnosti a odhadnout, co bude dál, tak je dobré se nedívat na jednu událost. Ale spíš na delší trendy a na to, kdo v té společnosti držel moc, jaké bylo rozložení moci a jaké byly trendy. A v tom smyslu si myslím, že všechno, co bylo před tou, před tou krizí, epidemí, nebo jak to nazvat, tak že bude pokračovat. Hmm. To znamená, ti nahoře chtěli větší a větší, větší prostě podíl na národním bohatství, chtěli více odrbat ty dolé ti dole byli nespokojenější a nespokojenější. ti nahoře, to, ti nahoře se snažili, aby stát ztratil další atributy samostatnosti, abychom se více a více integrovali. Tyhle ty všechny věci budou pokračovat. A budou, to, jestliže byl nějaký tlak na rušení hotovosti, tlak na rušení hotovosti bude pokračovat. Jestliže byl tlak na větší sledování občanů a omezování svobody projevu, tak ten tlak na větší sledování občanů bude pokračovat. Čekáme, že všechny tyhle věci, tak jak byly, že půjdou dál, ovšem s jedním rozdílem. Mně se zdá, že v tuto chvíli je velice nepravděpodobné, že by se příliš rychle zpamatovala ekonomika. Mm, mm, mm. Že toto co nás teď čeká, není to, že by ještě tři měsíce byla ekonomika slabá a pak se to zase vrátilo. Ale že se dostáváme do takového období Kdy ta ekonomika bude malátná bez výhledu na zlepšení. A že, to, že tenhle ten stav může trvat několik let, a což s... se bojím, že dopadne více na ty dole, než na ty nahoře. A, a co se týče těch restriktivních opatření, já se totiž už obával od samého začátku, kdy se dostal k moci, neomezené moci, pan Hamáček, tak se se obával toho, že teď dá pravomoci policie takové, které potom, až to skončí, ta hlavní vlna toho koronaviru, protože ten tady už s náma bude pořád, tak jestli se to vrátí nebo nevrátí. Mám třeba na mysli to, že policajti mají právo se ptát, odkud jedeš, kam jedeš, mají právo dávat při nedodržení těch opatření až 10 000 pokuty. Myslíš si, že se to někdy odvolá, nebo to pan Hamáček, dokud bude ve funkci ministra nitra, takže jim to ponechá? Já se obávám, že to zůstane. Já taky. A, a, bál jsem se, a bál jsem se to od první chvíle. A myslím totiž, že nebyla zvolena úplně optimální strategie, jak se s tou epidemií vypořádat. Já vím, že teď se tak jako hodně mluví o tom, že to není skutečná epidemie. Já si myslím, že to byla skutečná nemoc. Ano, ano. Ale že ta správná, efektivní strategie by byla na nějaké, na začátku na nějaké 20 týdny, ten život uzavřít ještě mnohem víc než byl. Zavřít opravdu všechny provozy, které nejsou životně důležité, jako energetika a podobně. Hranice zavřít víceméně neprodyšně, nepovolovat, nepovolovat žádné pendlery, žádné zdravotní sestry, nic jiného. A opravdu za ty 20 týdny tu zemi vyčistit od toho viru. To by bylo bývalo možné, to by technicky nebyl takový problém. A potom dále už nechat zavřené hranice, nebo respektíve velice pečlivě posuzovat, kdo přes ty hranici může, u každého chtít karanténu a podobně. Mm -hmm. Já jsem to dneska ráno psal na svůj Facebook, že máme v zásadě dvě možnosti. Buď to být země s otevřenými hranicemi a potom budeme mít vlastně pořád nějaká omezení doma v provozu, to a tam budou různé vypukat karantény, to se něco bude zavírat, spolovovat, znovu zavírat, mezi tím do toho, že jo, nějaká skorumpovaná policie něco provede, pak zase něco jiného, no, známe to. A nebo zavřít hranice a mít vevnitř takový jako dobrý, bezpečný, klidný život, kde by nikdo nemohl být buzerován za to, že si jde na pivo. Ano, tak já, viděli, viděli jsme to v podstatě na, na Slovensku, které to tak udělalo, v podstatě, že tvůj, tvrdě to zavřelo a dokonce vozilo z, lety, z letiště lidi do těch karantén státních a jsou na tom mnohem, ale mnohem lépe, než jsme na tom my, co se týče O počtu onemocněních i počtu mrtvých. A to i v přepoštu na milion obyvatel, aby to bylo, aby to bylo spravedlivé. A, a, jenom jestli ještě můžu poslední věc, než skončíme. Já k tomu jenom doplním. Ono to není jenom o těch počtech mrtvých, i když ty jsou rozhodující. Ono je to také o té ekonomické stránce. Hmm. Protože na, na v Bostonu na MIT dělají takovou studii, která spočívá v tom, že při té minulé epidemii, která byla před 100 lety, ta španělská chřipka, tak srovnávali různá americká města, jak dlouho byla zavřená, jak neproděšně byla zavřená a co to udělalo s jejich ekonomikou. A jednoznačně dospěli k tomu, že ti, kdo tu karanténu měli krátkou, ale hodně tvrdou a ti, kdo tu karanténu neukončili dříve, než bylo ta, ta, to město úplně vyčištěno od nemoci, tak ti přísnější potom měli daleko lepší hospodářské výsledky, než ti, kdo to dělají tak dlouho a polovičetě. Mm, mm, mm. Takže bych čekal, že i Slováci nakonec i hospodářsky na tom vydělají. Tak ano. Dáme si teď čtvrtinky přestávku a po hodince, vážení přátelé, už píšete SMSky, několik vás už přál dotazy a ve čtvrtá nevěc to moci Petrovi Hamplovi i pokládat otázky přímo ve vysílání. Petře, teď si dáme čtvrděnky písniček a potom ve to devět se budu opět těšit na slyšenou. Tak jo, děkuji. Je po přestávce a já volám Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Uh, já tebe slyším, Vladimíre. Já tebe taky. Ještě jednou dobrý večer. Ahoj. Ahoj. A protože tady máme hodně dotazů, tak hmm. nebudeme chodit kolem horké kaše. První dotaz poslal Petr Hás a ptá se, jestli už vyšla kniha, skvělá kniha Prolomení hradeb v jiné řeči říkal si někdy před půl rokem, že chystáš anglickou verzi. Tak se Petr Hás ptá, jestli už je e, teda vytištěná v angličtině. Ne, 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 ta kniha ještě není. Já jsem v prosinci podepsal smlouvu s nakladatelstvím Arctos, to je švédsko-italsko-maďarsko-britské nakladatelství na to anglické vydání. Přeložena už byla v té době, měla být na jaře, jenže, že jo, teď s tou epidemí se všechno spozdilo. Takže myslím si, že že když to půjde dobře, že bude v září. V září, jasně, tak to je otázka eh, odpovězená, tak a jdeme na další otázky, které tady hodí. Dobrý večer všem, pane Hample, vaše eh, kniha pro hradeb vyšla tuším v roce 2018. Za to dobu se leda co změnilo. Jak odpovídají vaše teze z té doby realitě dneška? Do jaké míry vám dal vývoj za pravdu, v čem jste se mýlil a co byste dneska napsal jinak? hluboce před vámi smekám pomyslený klobouk. V mém případě klobouček. Díky za odpověď, píše Denisa. Tak, já s okolností, protože teď dopisuji něco jako druhý díl, tak jsem v prvních kapitolách toho druhého dílu udělal takovou revizi mm -hmm. toho, jak po dvou letech se mají ty věci. A řekl bych, že když jsem psal pro Meni Hradeb, že jsem byl přehnaně optimistický. Že že jsem měl za to, že to riziko celé islamizace celé Evropy je sice vysoké, ale že ono ve skutečnosti je ještě o něco vyšší, no. než jsem si myslel. Třeba já jsem tam napsal takovou tezi, že býví Evropané jenom velmi málo přichází k islámu a že to nikdy nebude lepší. A že se ukazuje i v Německu, i ve velké Británii, že ty konverze začínají být masové. To je třeba jedna z věcí, které jsem podcenil. Jiná věc, kterou jsem podcenil, je to, že takové ty managementy velkých organizací se už v podstatě začaly počítat s tím, že jejich budoucí panové budou muslimové a začaly už se pod toho chovat. Hmm. Takže kdybych to psal dneska, nebo jestli budu dělat časem nějakou třeba revidovanou verzi, asi to bude takové temnější. Hmm. Ale jinak ty ty základní teze, ty si myslím, že, jsou, že se potvrzují. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý den, před několika dny hovořil Priad Hřib v ČT24, kde prohlásil doslova, že Sovětský svaz byl jedním ze strujíců druhé světové války. Jak tohle vůbec může zaznít ve veřejnoprávní televizi, že Sovětský svaz byl účastník Norimberského tribunálu, kde spolu s dalšími vítěznými mocnostmi byl dne mezinárodního práva v roli soudce proti německému agresoru a jeho zločinům mimo jiné za rozpoutání této války. Tím, že se ČT neohradila, v podstatě popírá mezinárodní právo a zmíněný tribunál. Co si o tom myslíte? Ptá se a děkuje za odpověď. Karel rozehnal. Já jenom zopakuju, co jsem napsal před pár dny na svůj Twitter. A sice, že za celý život jsem se nesetkal s něčím tak hanebným, jako je toto vyjádření pana primátora Hřeba. Nikdy jsem neviděl něco tak hnebného, protože z té jeho formulace v podstatě vyplývá, že ti lidé, kteří se postavili proti Hitlerovi a Německu, tím vlastně zahajuje válku. Což je pravda, ale absurdní, když se někdo postaví proti Hitlerovi a bojuje proti němu, mu říkat, on spolu rozpoutá válku. To je, to je, přece opravdu hrozné, hrozné. Je to hrozné a já bych panu e, Žibu Satanovi, doporučil knihu od našeho, jednoho našeho kapitána, který tam byl v tom za český stát přítomen. Já jsem mi tady četl tu knihu v Norymberku, kde se probírala obžaloba hitarovského Německa. A jednou, jedním z bodů té obžaloby byla taky myšlenka, teď já to řeknu svýma slovama, Myšlenková genocida německého národa. A totež se děje teď u nás tady. Tady se u nás vymývají mozky té mladé generaci takovým způsobem, že se to dá připravit, eh, přirovnat k myšlenkové genocidě národa. Co ty na to? Jenom, jenom k tomu ještě doplním, že v Berlíně eh, v na říjském sněmu. Eh, nebo, ne, ne, na Brandeburské bráně byl nápis děkujeme, A spasíbo i v ruštině, teď toho 8. května. To znamená, že i Němci to chápou tak, že Rusové udělali úžasnou věc, že zbavili toho děsivého režimu a jakou cenu za to zaplatili. A já se bojím, že panu primátoru Hřibovi, kdyby to byl někdo jiný, aby bych řekl, nechtěl třeba na zájezd do osvětěmi, ať se, ať se tady přesvědčí, o co tam šlo, ale já se bojím, že ten člověk je tak cynický, že na něj by to, ně to nezapůsobilo. Za prvé a za druhé, on přece musí plnit notičky. Tak nějak, ano. Že, další dotaz. Zdravím oba. Pánové, ohledně Merklové, když se ona vyjádří k válečným reparacím, jsou to asi 2 biliony tehdejší měny, dnes 20. Děkuji za nábor, za názor Libor z Olomouce. Tak teď se k těm reparacím. Já se obávám, že paní Marková se k tím nevyjádří nikdy a obávám se, že už to se k Němcům nedostaneme, ať, ať se bude dít, co se bude dít. Mezi náma řečeno, on jediná strana, která to otevřela ve sněmovně SPD, protože ona přišla na to s tím, že to nebylo nikdy, nikdy to v podstatě nebylo vyřešeno protože ty mezinárodní smlouvy nebyly smlouvami mírovými. Takže už s námi nebyla podepsaná smlouva o ukončení války. To tež tvrdí řekové, to ale začínají tvrdit i další země. Například se ozývají takové hlasy o reparacích z Holandska, teda dneska je to už jenom Nizozemsko. Takže já si myslím ale, že Němci na to reagovat nebudou, protože to platit nechtějí. Mimochodem, eh, tehdejší sovětský svaz, dneska eh, nástupnický stát Ruská federace, tak mám dojem, že všechny ty dluhy, které si nedělala během války, eh, především angloamerickým spojencům, tak doplatila, myslím, že v roce 2006 do té doby platila ohromné peníze ta známá půjčka pro nájem. Já bych jenom ještě k tomu řekl jako občan České republiky, že bych byl úplně spokojen, kdyby už nás Němci konečně nechali na pokoji. Ani by nám nemuseli splatit. Tak. A kdyby se sami postarali o to, aby pohrobky nacizmu, sudeto německý Landsmannschaft, eh, nějak pořádně skřípli a byl od nich pokoj. Ano. Tak. zdravím. Nějaké diskuze o rozdělení a Moravy možná byly před 30 lety. Na Slovácku ani v Podluží jsem žádné takové diskuze posledních 20 let já osobně neslyšel, píše Lubomír Ajmuc z Hodonína. Takže nám dává jenom zapravdu to, co si říkal Petře, že to je jenom ouská nějaká nevýznamná skupina v Brně, těch brněnských supernacionalistů, kteří by chtěli nejradši Moravu odtrhnout. Jen, jenom jestli k tomu můžu takovou historku z posledního asi půl roku, byl jsem na besedě v Zábřehu na Moravě a chystali mi tedy plagát, vyrobil ho někdo v Zábřehu z těch pořadatelů, poslali mi ho a já jsem ho jenom přeposlal dál a ozval se mi na to někdo jiný z Moravy, že ten, že ten plagát, který vyrobili sami v tom Zábřehu, neobsahuje ty správné moravské atributy a že jsem urazil Moravu. Tak jo, to je jenom toho, jak to funguje. Tak... Tady mám další dotaz, přečtu. Zdravím vás, pane Kapala, všechny příznivce Svobodného rádia. Asi nemám dostatečné vzdělání. Státní dluh se navýší o 300 miliard. Našlo se 808 tisíc lidí, co mělo v sobě C19, maximálně 300 umřelo. S koronavirem, ne na koronavir. Kolik stál jeden pacient náš stát? Děkuji, vráťa, Litomyšl. Tak jestli k tomu, Petře, něco máš, tak... Ano, já jsem už tuhle argumentaci četl u pana Šafra na svobodném fóru. A ono z toho tady vlastně vyplývá, že kdyby se podařilo, aby, za, aby zemřel třeba milion lidí, tak bychom měli mnohem, me, mnohem, lepší bilanci, kolik peněz na, jedno paci, na jednoho mrtvého a vlastně bychom měli být spokojeni. Já myslím, že je absurdní to takhle počítat. Počítejme spíše, kolik se podařilo zachránit životu. To je, to je významnější. a to, může, a to přibližně víme, protože Belgie která má podobné obyvatelstvo jako my, i věkově, i jinak, a která má podobný počet obyvatel, tam měla, tuším, že je teď nějakých 10 tisících mrtvých. Hmm. A ještě zdaleka není na konci. To znamená, že můžeme počítat, že se zachránilo nějakých 10-12 000 životů. Tak teď je samozřejmě otázka, jestli to za ty peníze stálo nebo nestálo, ale podle mého názoru to za to stálo. Ale upozorňuji ještě na druhou věc. A sice ono je teď tak jako módní předpokládat, hmm že kdyby se ty uzávěry neděly, že by byla ztráta nula, že by ekonomika normálně fungovala, ne. že by zahraničí od nás normálně kupovalo, že by nepřišla žádná krize, ale takhle to přece není. Podívejme se na Švédsko. Švédsko neudělalo žádné uzávěry a přesto na ně ta krize dopadla ještě hlouběji než na jedné státy. To znamená, ta ztráta těch, tady se mluví o 300 miliard, ono to možná nakonec bude jako ještě mnohem víc, ta by se stala v každém případě, nebo téměř třeba by se stala v každém případě. Takže, aby to bylo férové, tak počítejme, že bylo zachráněno nějakých 10 000 životů a kolik byla ta ztráta, my tu nevíme. 30 miliard, 50 miliard, to by asi bylo realistické. Tak Lidské životy si nedají počítávat na peníze, přece. Přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Tak, dobrý večer, pánové, oba zdravím. Doufám, že se nebudete zlobit, když se budeme týkat. Já jsem věkově sice mezi něco mezi tebou, Vladimíre. a tebou já. si týkám, prosím vás, prosím vás, nezlobte se. Já si týkám jenom s lidmi, kterými jsem pohodě. dobrý přítel. Nezlobte se. Pohodě. Já bych měl tři věci. Jedna věc, co se týče těch změn v společnosti, tam naprosto, naprosto souhlasím s panem Hamplem. Ty změny se samozřejmě dělají pomalu, postupně. Málo která změna proběhne rychle, takže já s tímhle tím názorem naprosto souhlasím. Druhá věc, co se týče té Moravy, tam si myslím to tež, co v podstatě vy oba že těm moravákům nebo většině moraváků je to naprosto jedno, jestli, jestli nějaká separatistická skupinka si tady vede nějakou svoji politiku. Já osobně jsem moravské národnosti, eh, uvádím to do každého sčítání lidu a, a upřímně, kdyby byl nějaký plebiscit o nějakém rozdělení, tak rozhodně hlasuju proti. A pak je mě otázku na vás oba. Dnes už dnes to vyšlo na lidovkách stát, že by mohl podpořit spolky, které připraví občany na jeho obranu. Chci se jen zeptat, co si o tom myslíte, jestli to není další fligna, nebo jestli skutečně jde o jakýsi povolení, řekněme, těch spolků, jako je Národní dobrana, Zemská dobrana, zapojit se do té činnosti, po které už dlouho volají. Takže to je všechno. Hezký večer. Díky. Díky se tak, 5, já, k tomu, já k tomu řeknu, co vím od svých přátel, kteří jsou v domobranách. Ono totiž v současné době je to tak, že ve vládě jsou takové, jako dva názory. Jeden vychází z ministerstva obrany, a to má tendenci ty domobrany podporovat a rozhodně být rádo, že nějací lidé cvičí a trénují a snaží se to nějak podchytit. Druhý názor vychází z ministerstva vnitra a to by se naopak chtělo zakázat, pokutovat, zničit, vůbec nic takového nepřipustit. A ono dokonce, pokud jim je to tak, že vládou prošly dva návrhy, jeden z ministerstva vnitra, ten stanoví takové drakonické pokuty za účast v obraně, tužím, že to je 200 tisíc korun, a jeden z ministerstva obrany, který naopak je podporuje a vlastně dokonce počítá s tím, že budou nějak dotovány. Takže kdo nakonec z těch dvou stanovisek zvítězí, podle mě o tom rozhodnou poslanci, tak snažíme se i třeba jako voliči, nebo jestli někdo píše poslancům, je ovlivnit tak, aby vyhrál ten, ten z ministerstva obrany. Tak o tom návrhu z ministerstva obrany já nevím. Ale vím o tom, že skupina poslanců včetně s Jiřím Kobzou a s Děnkem Ondráčkem, přičemž hlavní ten předkratel toho návrhu, pozměňovacího návrhu vůči návrhu páně Hamáčka, byl právě Zděnek Ondráček, tak tam v tom pozdějovacím návrhu té nadstavbového zákona o zákona o zbraních, tak tam se jasně vyjmenovává, že Národní domobrana a všechny domobrany, líbra a takový, všechny tyhle, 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 tyhle spolky, které se zabývají tím vojenským, té vojenskou tematikou, tak, že by měli mít povolení, a neměli by mít povolení pouze, nebo ty by měly být stíháni, dokonce pouze ty takové ty bojůvky těch džihádistů, jak známe třeba ze západní Evropy. Ten zákon se měl projednávat, tehdy se neprojednával, protože pan Hamáček si odjel na dovolenou a teď do konce roku už se to nestihne. A díky tomu, že jsme měli mít ten zákon o zbraních schválený podle Evropské unie, tak nám teď hrozí po novém roce, když to nebude, mělo to být do 1.7., takhle do 1.7. ten zákon měl být schválen, a protože nebude, se neprojednával vůbec, tak nám hrozí 200 milionů eur pokuty od Evropské unie. Takže to stála když tady náš posluchač by se ptal na cenu jednoho lidského života, tak jedna dovolená, myslím, že v Portugalsku, nás pravděpodobně bude stát 200 milionů euro pokuty. Chceš k tomu něco ještě? PC? Asi nic ono stejně se to bude v parlamentu projednávat a pořád si myslím, že je možné, že se to tam na obě strany uh, nějak posune. Uvidíme. Uvidíme, bude se to, mělo by se to projednávat, ale do konce roku to nebude. To už by se nestihlo. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, pane Hample. Proč asi ty různé náboženské spolky podporují přijímání vetřelců? Ptá se Bohumír Grubr z Brna. Zdravím pana Grubra, svého věrného čtenáře a, diskut, a spolu diskutérá. Uh, ono je dobré si uvědomovat, že ono to není tak jenom o tom, že to jsou, že jsou náboženské, ale jsou především neziskové. Uh, v podstatě dneska každá církev tady má zřízeno několik neziskových organizací a ty se chovají stejně jako všechny ostatní neziskovky, uh, berou stejné granty, politické. uchází se o stejné podpory. Ano, jako, jako politické neziskovky. Takže Ono, řekněme, že ta příslušná třeba věte v katolické charity se nějak zvlášť nevyší třeba od takového člověka v tísni, hmm. kromě jména. Samozřejmě, kromě toho má ta katolická charita ještě nějaké divize, které dělají dobré věci. Ale, ale, má i tu multikulturní a v tom se to fakt nějak nevyší. A ty ostatní církve jsou v zásadě na tom podobně. Takže čekejme u nich stejné chování jako u těch ostatních reziskovek. Jestli bych mohl dodat, tak ty Katolické náboženské spolky jsou pro přijímání migrantů, těch vetřelců, protože jsou přesně lidou podle notiček poslaných z Vatikánu. A jestliže na Petrově stolci sedí židozednář a člověk, který chce zničit křesťanskou církev tím, že spojí všechny církve dohromady, jak se o tom psalo ve Štrasburském memorandu už v roce 2014 a ono se to všechno naplňuje, tak tyto spolky musí poslouchat svého nadřízeného. Na druhé straně jsou tady i náboženské spolky, ale i církve, které jsou opačného názoru a já můžu vzpomenout třeba byzantský katolický patriarchát, který má blíže k tomu pravoslaví, ale jsou to katolíci, kteří jsou zásadně proti tomu. A zajímal by mě názor husické církve, protože já jsem nikde, a ptám se Petře, tebe nečetl si někdy názor na tchování papeže, lži papeže Františka Bergolia, tak od husické církve já jsem totiž to nikde nečetl. Mě by zajímal ten postoj husické církve k tomu Bergoliovi a vůbec k, k tomu přijímání islámu jako rovnoceného náboženství s křesťanstvím. Takové ono, pokud vím, tak československá církev husická nemá a nikdy neměla ráda ani z katolického, takže určitě nebude mít ráda ani současného papěže. Mm -hmm. Ale. Pokud si pamatuju na ta vyjádření z roku 2015, tak ta byla jednoznačně promigrační a multikulturní. I když vím, že v té církvi nejsou všichni takový, hmm. tak ta oficiální vyjádření taková byla. Tak to mě uniklo a tak to mě zklamalo, abych se ti přiznal. Protože já jsem myslím, že Československá církev Husická bude, bude věrna odkazu mistra Jana Husa a známe jeho názor na, na tyhle ty migranti. Nemyslím na ty arabské imigranty, ale v té době se migrovali cikáni, začínali migrat, eh, migrovat a on se k ním velice nelichotivě vyjadřoval. Takže jdeme dál. Dobrý večer. Zdravím všechny. Evropa mi začíná připomínat výrobní podnik, který zpěje k privatizaci. Majitelem se stane neznámý šikula, který ho rozkrade a až zkrachuje zmizí. Předtím ho ovšem rozprodá po kousích záhadným optimist. Zbída čelí koronavirus a jiné přeživší dělníci a dělnice se budou potulovat a modlit se, aby se narodil nějaký Karel IV. Snad to vyjde, píše Emma. Tak co ty na to? To je příspěvek, který obsahuje hodně myšlenek. Začnu od konce. Já bych řekl, nečekejme na to, že přijde nějaký Karel čtvrtý. Čekáme na to, že dostaneme možnost si to udělat sami. Věřím, že když se o to lidé postarají sami, že to bude lepší, než jakýkoliv panovník by to udělal za ně. A co se týče toho, že Evropa bude rozkradena, ano, je to tak, ale já bych řekl, pokud v Evropě zůstane evropské obyvatelstvo, pokud nebude zaměněno, nahrazeno nějakými Araby, Turky nebo nějakým etnikem, a pokud Evropa nebude islamizována, tak ona už se kolikrát zpamatovala z různých velmi těžkých situací, svantuje se znova. Jednoznačně ano. Pec, já se tady ale, jestli dovolíš, tak já teďka mám otázku zase odsud ze studia. Mm -hmm. Já se obávám jiné věci. A vycházím teďka z otevřeného dopisu, který napsal Špidla, š, š, ten další takovýhle lidi, ten šafr, tam je podepsaný a podobně. A to, že oni by chtěli tady v Evropě a Evropská unie se k tomu nestaví nějak odmítavě naopak, vytvořit jaký, jakousi novou formu západního komunismu. Dokonce se uvažuje, uvažuje o znova znárodňování podniků. A to nejen u nás v České republice. Smartwing, to soukromá letnická společnost, kterou by pán Babiš chtěl koupit jako stát. Hmm. Ale i v Evropské unii. A dokonce i Donald Trump hovoří o tom, že bude muset zestátňovat některé privátní firmy, aby, ne, aby v podstatě vůbec nepřestaly existovat. A já mám strach, že tihle ti šílenci chtějí nastavit tady nějaký nový komunismus, ale tentokrát západního ražení. Neobáváš se toho taky trochu? Vladimíre, myslím, že je dobré velmi pečlivě rozlišovat, co se znárodňuje a co to vlastně vůbec je to znárodnění. Protože konec konců ta Tionba je státní podnik a nechová se nijak výrazně jinak než Vodafone, který není státním podnikem. Ani to na ně nepoznáme. Ale především si myslím, že je veliký rozdíl v tom, jestli by někdo chtěl usilovat o znárodnění nebo ovládnutí. Takových těch prostě obyčejných podniků, který mají 100, 200, 300 zaměstnanců jsou české něco vyrábějí. A nebo jestli se mluví o tom, že by si vlády měly posvítit na takové ty obrovské nadnárodní korporace. V Americe se třeba mluvilo, jeden čas o, zná... o možnosti znárodnit Facebook a Google nebo to udělat tak, že by se znárodnilo jakési nepatrné jádro a potom, že by se ta firma nuceně rozdělila na hodně malých firem vzájemně se konkurujících a ty, že by se rozprodali každý někomu jinému. Takže tam, kde jde o ty obrovské monopoly, o ty nadnárodní korporace, které v podstatě všude ohrožují demokracii, tak tam bych se toho nebál. Ale dáváme veliký pozor, aby nebyly postihovány takové ty obyčejné firmy. Já jsem taky neslyšel, že by se měla že by se měli zestátňovat nebo z to takové ty malinké obyčejné firmy. Ale právě ty velké strategické firmy. A Myslím, že Donald Trump hovořil o něco o automobilovém průmyslu. Ne, nevím přesně. Ale u nás se hovoří právě už teď o tom, o té letecké společnosti, protože. A teď se to nelíbí, samozřejmě. Protože pan Babiš je přesvědčen, že bez toho, když to nekoupíš, to koupí stát, takže ta společnost díky tomu, že nelítala, takže nepřežije. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tam se hlavně bojím toho, aby to nedopadlo tak, že do toho teď stát dá nějaké obrovské peníze a nakonec se to ti majitelé vezmou na spátek a, a jenom na to všichni doplatíme. Tak jako to bylo s bankama. Ano. Přesně tak. Tak tady odváry. Slováky sledují každý den. Mají dnes celkem nakažených 1495 lidí a zemřelých 28. Děsné restrikce na základě ničeho. Žádná pomoc od vlády. To má být příklad smutné. Zdraví Bára. Tak jestli by si nejdřív se k tomu vyjádřil, paní Bára, ano. nás asi nerozum. nás napochopila, co jsme říkali. Já si myslím, že tady jsou zase dvě věci, které dobré a důležité oddělovat. Jedna věc je to, jak se ta která země vypořádá s epidemií A druhá věc je to, jak se ta země vypořádá s jimi následky. Protože je jasné, že jestliže dojde k, nebo jestliže je provedena taková drastická karanténa, která třeba je nutná z nějakých zdravotních a bezpečnostních důvodů, že to také má nějaké dopady na firmy, má to dopady na obyvatelstvo, a že by se vláda měla snažit, samozřejmě, každý na to trošku doplatí, ale aby na to nikdo nedoplatil nepřiměřeně. To znamená, aby nikdo neupadl do bídy, nikomu, aby neskrachovalo podnikání a podobně. A to, jak to tady slyším, a já s tím asi souhlasím, že v tom druhém slovenská vláda skutečně selhala, nebyla schopná udělat to B, ten druhý krok, podržet svoje vlastní firmy a živnostníky. Ale my jsme tam právě o tom nehovořili, my jsme hovořili o tom, aspoň já jsem hovořil o tom, že, ta, že to tvrdé restriktivní opatření, totální zavření hranic, takže napomohlo k menšímu rozšiřování toho, toho viru a vedlo to i k menšímu počtu úmrtí. Myslím, to to, a já bych k se... tomu ještě doplnil, počkejme rok a půl a uvidíme, že nakonec Slováci budou mít i menší ekonomické ztráty. Uvidíme, uvidíme. Tak jdeme dál. Pane Kapale, od té pošahané revoluce... Se moraváci snažili o autonomii, ale vždy toho hodili vydleti, kteří měli strach o snížení výnosu dobrých k rozkrádání a hašteřivost, která je nemocí všech politických stran. Víte sám, jak by pomohlo sloučení SPD, DS a ostatních se stejnými názory, byla by to síla, která by už něco znamenala. Škoda Jana Tak. Petře, jestli k tomu můžeš něco, já si potom taky k tomu ještě něco řeknu. Já bych samozřejmě moc rád, aby se v politice vlastenecké strany domluvili, alespoň do nějaké volební koalice. Je mi líto, že to tak není, ale to netěkejte mě, my jsme ani Vladimíru Kapalovi, to pište těm pádům, co těm stranám šéfují. Já bych jenom k tomu dodal, že kdyby se sloučily všechny ty politické strany, tak by se tak rozhádali, že by nakonec to bylo ještě horší, než jak to je. A druhá věc, Petře, všichni, kteří vždycky před volbami volají o sloučení opozice nebo alternativy, tak mají na mysli jednu jedinou věc. Aby je okamora dál na volitelná místa na svoji kandidátku. Kdyby to byli opravdoví vlastenci a kdyby opravdu chtěli pomoci téhle zemi, tak by řekli jinou věc. Z druhé strany, my nepůjdeme dovole, abychom netříštili tu alternativní a opoziční voliče a doporučíme, aby volili jednu stranu, která má největší šanci se tam dostat a něco tam udělat a tím pádem by opravdu pomohli. Potom by mohli spolupracovat na programu, mohli by spolupracovat na, tak, na té klasické politické práci, ale nebyly by tam ta korita takže vždycky se chtějí jenom spojovat s tím, že by chtěli být na kandidátkách těch lídři. Ale proč to neudělají Petře opačně? Jako to udělalo AFD, teda Pegida v Německu. Ta řekla, my do voleb nepůjdeme, podpořte, vy, co byste volili nás, podpořte AFD. A stala se AFD třetí nejsilnější stranou v Bundestáku, i když je dneska na tom naprosto stejně jako SPD, to znamená bez pouštění do, do médií a ostakizovaná a já nevím co ještě. Nicméně to třetí nejsilnější strana musí se s ní počítat. Toto by se mělo stát u vlasteneckých stran, které nemají šanci, nemají šanci se dostat do parlamentu. Ale jenom odebírají a rozdrobují ty opoziční nebo alternativní hlasy. Já bych dokonce řekl, že ona taky taková dobrá cesta by mohla být to, že se ta má strana prostě rozpustí a, a vedení vyzve své členy, aby vstoupili třeba do SPD. I tak. O, ale myslím si, že potom by tam měla být i ta, druhá, i ta druhá strana. To znamená, že potom by třeba SPD mělo ujistit, že nebudou potom nějak diskriminováni nebo že nebudou nevítání v té straně. Ale to si myslím, že, by, že je zase o tom, jestli se ti vůdci dokážou domluvit nebo nedokážou. Ale správně si řeknete na začátku, my o tom můžeme jenom spekulovat, diskutovat, ale neřídíme ty strany ani, ani ty, ani já, nejsme ani jejich členy, takže to musíme ponechat na těch stranách. Jo. Ale znova říkám, já vždycky, vždycky před jakými, před jaký, kterýmikoliv volbami se ozývají tyhle hlasy. Pojďte se všichni spojit, pojďte se všichni spojit. A všichni chtějí být na kandidáce SPD. No tam je totiž ještě to, že často je to strana, která má 20 členů tak. a volení potenciál čtvrt procenta a má pocit, že může dostat 50% míst na kandidátkách, že jo? to je absurdní. Ano, ano, přesně tak. Dokonce jsme to viděli na evropských volbách, tam šly strany, které potom měly, bylo to tam uvedeno v tom přehledu, nespočítatelné množství hlasů. Jo? Měla 17, ta strana 1700 hlasů ze všech. Ani, ani ne 0,1% to bylo. Ale 1700 hlasů někomu ukradla v podstatě. A protože tam bylo neskutečné množství stran. Ale já ti to řeknu ještě jednak, zeptám se tě. Petře, není to taky proto, že ti vůdci těchto stran se snaží, a oni vědí, že se nedostanou do stv. sněmovny, ale oni se snaží přesvědčit tu veřejnost, aby jim dala aspoň 3% a pak budou mít po čtyři roky pravidelný státní příspěvek. No, je to tak jednoznačně. To je, a já se dokonce obávám, že to je na ve volebním zákoně. Aby to třištělo opozici, aby se našlo hodně skupin, které budou soutěžit o těch tři procenta nebo 1,5% a tím pádem budou ubírat hlasy. Nebo půl, ano. Ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý, Dobrý večer. Den, pane Kapale, napadla mě myšlenka, abyste netlačilo na to, že by jeden šel už podezření, že ten druhý mu ublíží a tak dále. Nebylo by možné, když je. SPD a tady třeba ten blok a podobně, nemohli by udělat koalici, kdyby každý měl svoje zastoupení, to znamená, kdo je třeba zvyklý volit dělnickou stranu, aby nebyl zmermomocňován třeba k Tomiovi a Tomiovi lidi zase, ale k té koalici by byla síla. Protože já si myslím, že když se ta opozice dá dokupy, a nebudou si jeden druhý mít, tak říkají v úkrku nebo prostě dělat hlouposti, ale mít čestní umysly. Já vím, že ono se s něma dláždí cesta do pekel, ale faktem je, že by se mohlo tímto hnout. Že podívejte se, když jde do tvého, tak kalousek vždycky k tobě ještě nikoho přibali a vždycky znovu tam je a už ho všichni nechtějí. To znamená, že si myslím, že kdyby ty strany, které lidi by chtěli teď volit, protože tom programu těch ostatních ne na sebe nenachází, tak si myslím, že opravdu toto by mohlo být řešení. A bylo by, pohlo by to, pohlo by to tady tím dopředu. Nevím, já... já, si to tak myslím, já to tak, myslím, tak no, si, nevím. Ta děkujeme, ale přeštěte si Mějte se... za... a poslouchejte v rádi. Ano, díky. Tak Petře, jestli dovolíš, tak já bych to jenom ano, ano. na pravou míru. Není pravda, že Kalausek se vždycky s někým spojí. On se vždycky jde do sám a spojí se až po volbách a mají to předem domluvený, ale jdou tam sami. Bylo to i v tomto případě, že stanšli se šel sám a to 09 taky. Oni původně uvažovali o koalici, jenomže si musíme uvědomit jednu věc. Zatímco minimální počet nebo procento je 5% pro vstup do sněmovny pro jednu, jednu stranu, tak pro koalici dvou stran už je to 10%. A právě proto před volbami do sněmovny, dokud ještě byl čas, tak stan a topka rychle od té koalice e, vycouvali. Takže udělat nějakou koalici, tak to je, kdyby tam bylo třeba tři strany, tak už musí mít minimálně 15%. Je to právě udělaný ten volební zákon právě proto, aby se tyto koalice dělat nemohly, protože by se tam jinak nedostali. Jo, takže a udělat něco, že by, se to, že by se to pod jednu stranu všechno svrhlo, to byla, prosím, první myšlenka Karla Janka, zajčešího hosta, když zakládal Alianci národních sil, ale a dokonce už pod, dostal pod sebe na jednání já nevím, asi 7, 8, 9 stran, takových menších stran, jak říkal Petr, 20, 30 členů, a tak pod sebe dostal a zastřešoval je. Jenomže pod, potom ze zdravotních důvodů z čela té aliance musel odejít. No a nakonec z té aliance těch malých, malinkých stran, tak nezbylo vůbec nic. Jo? Takže je to úplně nevýznamná, nevýznamná stranička teďka, která nemá šanci. Tak to je jenom můj, odkaz na volební zákon a možnosti či nemožnosti koalice. Petře, prosím. Já myslím, že o tomhle tomu jsme už mluvili hodně ano. a tím, že stejně nikdo z nás neřídí žádnou stranu, tak to asi bezpečná debata. No já jsem chtěl jenom upozornit, jak zní volební zákon, co se týče koalice a pro... Ano, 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 to potvrduju, to tak rozhodně je. Tak já teď těmu Pepu ze severu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení přátelé. Ahoj, Pepo. Uh, ahoj, já jenom rychlou otázku. Uh, všechno chci poděkovat. Hlavně chci poděkovat za krásné povídání. Uh, je to takový bez přerušování zbytečných otázek. A chci se jenom zeptat na závěr, jakou otázku nebo na jakou tu otázku pan doktor hledí 5G. Děkuji, Dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. Co říkáš na. Zavádění té komunikační sítě 5G. Já nejsem ani technik, ani biolog. Nikde na světě ta sítě ještě neběží tak, abychom už mohli mít opravdu reálné výsledky, aspoň, aspoň o tom nevím. Takže to nechám povolenějším. Nedokázal k tomu říct nic kvalifikovaného. Já taky ne, a já teďka marně vzpomínám, že bych vyhrabal z paměti, jestli máme nějakého technika, který by se k tomu mohl vyjádřit, No, uvidím. Eh, tak eh, jsou, na 5G jsou otázky, kde jsou eh, postoje proti, i vědci se proti tomu stavějí, na druhou stranu zase jsou jiní, kteří to prosazují. Eh, já nevím, já nejsem odborník, tak se k tomu nedokážu vyjádřit. Taky přesně. Jenom, jenom co řeknu takovou drobnost, Kou je tady v českém prostředí zpráva o tom, že Japonsko to zakázalo slabou sítě 5G. Tak chci říct, že to není pravda. Já na to koukám na články v Japan Times. Naopak Japonci strašně to chtějí mít hrozně rychle. Mm, mm, aspoň vidíme, jak se dělají fake news. Tak tady další dotaz. Zdravím, co říkáte na současnou politickou aktivitu Turecka směrem k Řesku a Líbii? Ptá se Karel z Brna. Je to mimo mísu, já tady budu mít ve čtvrtek tomu já, takže se o tom můžeme pobavit. Nicméně, Petře, jestli se chceš k tomu vyjádřit. Já bych k tomu snad jenom řekl to, že to není žádná politická aktivita, že to je normální vojenský útok. Ano. A vlastně. byla napadena. Je to vojenská agrese se všemi znaky vojenského napadení v zemí druhého státu. Té, dobrý večer. V první hodině jsem vás neposlouchal. Co se týká Moravy, tak zrušení jejich hranice bolševický zločin a Morava má na ně právo stejně jako například Skocko. Většina lidí je dnes zblblá konzumem, takže to neřeší. Ale někteří lidé se s touto anihilací Moravy nesmířili a tato otázka tady prostě bude i nadále. Posluchač Michal z Jižní Moravy. Ale v podstatě, pane Michale, vy říká, to, co jsme tady říkali my. Pokud se ti lidé nechtějí odtrhovat, tak já si myslím, že by Morava jako zemské uskupení mělo, mít, mělo mohlo být na místo těch naprosto nesmyslných krajů. Protože některé ty kraje jsou naprosto umělé a nesmyslné. Petře? Já myslím, jenom zopakuju, co jsme tady říkali. Hmm. nechci si to vyříkají lidé na Moravě a pokud tam bude jednoznačná vůle, aby se oni spolu dohodli, aby nějak společně postupovali, tak věřím, že nikdo nebude mít chutí v tom bránit. Já si myslím, že taky ne. Další dotaz. Pane Hample, jaký máte názor na plán španělské vlády řešit tu devastaci ekonomiky COVIDem nepodmíněným příjmem? Zdraví, Petr z dětka se. Já jsem obecně dlouhodobě velkým odpůrcem nepodmíněného příjmu. A řeknu proč. Vycházím z takové, z takové zásady, kterou kdysi někde řekl, americký sociolog Charles Murray a ta zásada zní u každého sociálního opatření si udělej takovou zkoušku. Dal by si to svému synovi a já, když si udělám tuhle zkoušku, jestli bych chtěl, aby můj syn dostával každý měsíc nějaké peníze, které by mu umožnily ne luxusní život, ale nějaký takový docela obyčejný slušný život, bez toho, že by musel chodit do práce, tak já říkám, že nechci, aby můj syn něco takového dostával protože chci, aby můj syn chodil do práce, aby si udržoval nějaké návyky, aby se učil nové věci, aby mohl mít ten pocit, že něco dokáže a tohle to všechno. Takže pokud má být o lidi postaráno, tak tady je 30 a více let stará osvědčená věc a to je právo na práci. Já jsem rozhodně pro zavedení práva na práci v tom smyslu, že když někdo nemá opravdu prostě pro ně není to pracovní místo, že by měl přijít na úřad a tam by mu měli alespoň po přechodnou dobu, než si něco najde, by mu měli něco přidělit, aby tam každý den mohl chodit a musel ráno vstát a aby si přinesl ty peníze, které potřebuje na to, aby zaplatil jídlo a nájem. Ale dávat lidem peníze jen tak, já si myslím, že to je destruktivní. A nejdeme o státní pokladnu a o ty lidi. Když někdo dva měsíce, šest měsíců, osm měsíců zůstává doma a zvykne si na to, to není dobré ani pro něj, ani pro jeho rodinu, ani pro ostatní. Naprostý souhlas, já jsem zaky zásadně proti tomu a ještě navíc dodávám. Zkusili to ve dvou zemích, v Finsku a ještě myslím, že v Dánsku a od, odstoupili od toho. Protože zjistili, že oni si mysleli, že tím nepodmíněným příjmem budou lidi spíš motivovat k tomu, aby si vydělali víc. Opak byl pravdou lidi přestali úplně schánět peníze a radši osekali ten svůj život na samou dřeň, aby z toho nízkého příjmu vyžili. A další věc, celý tento nápad vzešel z těch globalizačních mocností a má za úkol ušetřit státní peníze. Oni totiž, když si to spočítali, tak zjistili, že když dájí někomu málo peněz od narození až do smrti, takže na tom ušetří, protože nemocenské, další, všelijaké dávky, důchody a, a, a všelijaké, všelijaké nárokové dávky, které v sociální stát má, tak ty by odpadly. A spočítali ti ekonomové z Nového světového řádu, já jsem to četl v nějakém, nějakém materiálu, že by ten stát ušetřil moc procent z mandatorních výdajů. A lidi, kteří to neumí pochopit, tak si myslí, že by dostávali tolik, jako jsem slyšel názor, že by měli lidi dostávat 25 tisíc korun měsíčně. Přičemž já jsem četl studii, když se o tom uvažovalo u nás, kde dva sociolog a ekonom spočítali, že by měli ti lidé dostávat 6600 korun, ani o korunu víc. Takže... No tak, tak 6600 to opravdu není na přežití. Přesně tak. A jenom ještě upozorňuji na jednu věc. Ono, i kdyby těch peněz bylo, byl dostatek, tak oni na to jsou výzkumy, že když člověk takhle zůstane doma a nemusí chodit do práce a nemá ten pravidelný režim, tak ono po čase se stane i to, že třeba ti lidé přestanou pracovat na opravě svého bytu, na opravě svého domu, přestanou se věnovat koníčkům. Málo kdo má tu schopnost udržet si normální životní styl. Ano, to jedná se o morální sílu. Je to tak. Další SMSka. Poslední, protože už máme 9 hodin. Dobrý večer, pánové. Úžasný pořad. Chtěl bych poděkovat mistru Hamplovi za entuziasmus, s kterým otvírá lidem oči a podpořit ho v tom, co dělá. Vám, pane Kapale, patří velký, ale opravdu velký dík za to, že zvete do svých pořadů skutečnou a stoprocentní elitu národa. Díky a dobrou noc přeje dělník Bohdan ze Sleska. A tady e, spoustu smajelíků a zvednutých palců. Takže, pane Bohdane ze Sleska, děkujem. děkujeme. Děkuju. A zvu na nějakou besedu, doufám, že brzy zase je budu moc začít a určitě budu mít nějakou na Severní Moravě. Tak já si myslím, že určitě pan Bohdan, myslím, že se jmenoval, takže až budeš mít, ano, Bohdan ze Slezska, až budeš mít nějakou, nějakou přednášku ve Slesku, tak že tam přijde a že to nebude takové, jako si dopadl tehdy v tom Brně. Taky doufám. Petře, díky, že jsi si na nás udělal čas. Je to vždycky velmi milé povídání s tebou a vždycky se na něj těším. Takže ti přeju do další práce hodně, hodně úspěchů a sil a už se moc těším na prolomení hradeb 2. Vypadá to, že bude v září, tak snad to bude dobrá kniha. Já doufám a věřím, že ano. Tak jo, díky moc a dneska už potom dobrou noc. Díky, dobrou noc. Takže, přátelé, to bylo dnešní povídání se sociologem Petrem Hamplem. Skvělé povídání, jako vždycky. A já bych jenom chtěl upozornit programu Svobodného rádia. Podle, tak jak to bylo delší dobu napsané, v programu tady měl být zítra o 20 hodin Tomio Okamura. Ve stejnou dobu by měl být v televizi, které dá samozřejmě přednost, a tak jsem prohodil hosty. Zítra od 19 hodin tady bude ekonom Karel Janko. Budeme se bavit o tom, o ekonomice před koronavirem, během koronaviru, po koronaviru, Evropská unie a její ekonomika. Takže bude to povídání o ekonomice. A to mi o kamora přijde ve čtvrtek, nebo po Skype budeme, protože stále ještě nesmíme do studia zvát hosty, tak tady bude po Skypeu ve čtvrtek od 20 hodin. No a v pátek tady bude host, na kterého se také velmi těším, a to je paní doktorka Sonja Peková. To bylo ode mě vše a já se s vámi pro dnešek loučím a přeji dobrou noc.